Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Hadonoši, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Tady je Hadonoši rozené od 5. prosince do 19. prosince. Mrkneme na to, co vám chtějí sdělit karty k prosinci a lednu. Nechodí mi karty snímat, tak je snímat nebudu, jinak jsem to dělal u každého znamení. Mí milovaní Hadonoši, já vám vždycky přeju tolik dobrého, tak uvidíme, co tentokrát budete žít. No, v každém případě tady hodně lásky, které směřujete k dětem. Máme tady, hele, tady lásku a kolem ní dvě děti. Tři děti. Jedna, dva, tři. Tři děti. Tak. Ale spodní karta nám dává téma dvojka pohárů, což je jako o partnerství, o takovém duševním spříznění, o lásce. Takže je to příznivá karta pro vztahy. A ústřední karta tady je dvojka mincí. Tady nemám se úplně špatně, protože mohu vyvažovat energie, peníze, lásku, práci. Můžu s tím nakládat, ale potřebuje to hodně mé bdělé pozornosti. A je tady touha po nějakém novém začátku, která není jalová, protože jí předchází nějaká vize, nějaké přání. A to celé je popostrčené veleknězem, který tomu dává ohromnou ochranu. Přesto jsou tu nějaké ztráty, ale zatím je skrytý král kalichů za tou ztrátou. Za tou ztrátou je to partnerství, jo? Že vlastně
Já tu ztrátu potřebuji prožít, aby se objevil tenhle ten člověk jako nějaký můj pomocník nebo spřízněná duše. Je tady pak radost, je tady pak sdílená láska, ale já hledám stále jakoby způsob, jak se vymanit z nepříznivých okolností, byť mírnost je příznivou kartou. Nicméně v kombinaci se vším přijde, že jste omezení financemi. Možná proto, že máte více dětí, možná proto, že jste samoživitelé, možná proto, že nemáte tak dobře placenou práci. Nicméně pořád tady vidím jako takovou útěchu cestování do míst, které máte rádi, že tam jsou určitá pozvání, že vás někdo někam pozve a vy rádi jedete. Takže v každém případě tady není jako nuda, není tu nebezpečí. Já tady vnímám lásku, vnímám tady podporu. Co víc by se člověk vlastně mohl přát. Takže byť tady nemáte žádné velké přísliby, byť tady nemáte, jako třeba měli být si tenhle měsíc, nemáte tady žádné výhrušky, jako měli třeba Štíři, tak mně přijde, že vlastně v tom poklidu, který já tady vidím, je jako dost dobře vidět vaše mentální aktivity, jak jste se snažili promýšlet ty věci, jak jste nad nimi uvažovali a že vlastně teď se to začíná odrážet v té realitě. Byť jsou tady nějaké ztráty, ale to ještě neznamená, že jste to špatně promysleli nebo že jste s tím nepočítali, nebo že to tak nemá být. Překvapuje mě to množství těch dětí tady, no. A jak ty děti jako mají hodně lásky k dispozici. To jako, jestli si myslíte, že to jako obzvlášť často vidím v kartách, tak ne, jo. Mně přijde, že to je vlastně úžasná kombinace. Jako, kde se vidí tolik lásky pro tyhle ty tři děti? Jako, a znovu tady máme pak trojku kalichů, jo, která to vlastně ještě všechno zaštiťuje radostí. A nad těma dětma vlastně máme radost, lásku, dobrodružství. Jsou s tím spojené nějaké cesty, takže vlastně jako kdyby tam ten všeobecný zájem směřoval k těm dětem. A i ty děti se zdají jako takový ústřední bod vašeho života a v každém případě velekněz to otevírá jakoby dítětem. No, vidíme velekněze ochraňujícího velekněžku, která si hraje s dítětem a všechno to je i v hlavě. To znamená, že možná nemusíte mít děti a můžete o nich přemýšlet. Můžete mít ty děti jako ten sen, tadyhle pan Rohlíček, toto má jako takový sen, jako takovou ideu. Je to součástí jeho plánu. Ten plán ho vede k nějakým novým začátkům. A i když se to nebude naplňovat podle jeho představ, tak přesto tu ta láska třeba bude. Možná tam nebude tolik dětí. Možná tam nebude 5 dětí, budou tam 3 děti. Možná, ale v každém případě se to zdá jako velmi dobrý nápad. Že dneska je jako moderní, že jo, ta kariéra a tak, a pak ty děti, a tady mi přijde, jako kdyby někdo uvažoval, ne, nejdřív prostě děti, rodina, a pak já uvidím, teď to takhle cítím. Jo, že to vlastně ty karty odráží cítění, které je hluboce jako spojené se srdcem. A proto říkám, že ty karty mi přijdou hezký, jo, že v nich cítím takový jako utříbení myšlenek, že to není něco rychle spíchnutý jehlou, nějaký plán. Ne, je tady konzistence v těch kartách. Konzistentně nějak pracuju, nějak životem jdu, nějak životem procházím, vědomně ho tvořím, vědomou pozorností žongluju s možnostmi. To, že nemám dostatek, neznamená, že dělám něco špatně, ale vnitřní přístup. Tu hra je prostě prim. A ten se nutně musí líbit tomu králi kalichu. Je tady ještě i touha uniknout z nějakého vztahu. A pak tohleto vlastně odráží celý jakoby vnitřní proces, co potřebuji zohlednit v té mé další cestě. Jo, abych mohl udělat jednoduchý krok, jak se dostat ze vztahu, který mi třeba nevyhovuje. To ještě tady je taková možnost druhá.
Možná je tu rozdělení péče o děti. Možná mně zůstane syn, jemu dvě děti. Nebo jo, že vlastně tu je nějaký jednoduchý řešení, jak z toho ven, a všechno mi to přijde tak jako elegantně. Jo, že se to prostě jenom děje. Tak. Ještě co nám k tomu řeknou karty? Gakáš. Odpojení. Takže ano, ta druhá varianta platí taky. Volba. A nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Afirmuj si nové začátky. To je to, co tu děláte. Afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš ti snáší v podobě nebeského deště požehnání. No a to je to, co tu cítím, přátelé. Jo, že to je vlastně jako... Gakáš nikdy nepřijde, když to člověk necítí, když nenastane ten správný čas. Že i kdybyste Gakáše chtěli, aby vám potvrdil nějaký plán, spíchlej horkou jehlou, no tak to prostě neudělá, protože k odpojení může dojít pouze, když to můžete v klidu opustit. Tím se odpojíte od nevyhovujícího sami přirozenou cestou a pak vám ten Gakáš přinese to požehnání, což je podle mě právě tohoto skryté za touto ztrátou. Takže já bych řekl, že to máte docela dost dobře jako energeticky ošetřený, myšlenkově ošetřený, emocionálně ošetřený. Takže přátelé, všechno, co potřebujete teď v klidu opustit, o čem jste už tak jako přemýšleli, tak v klidu můžete udělat. Pokud máte děti, věřte, že děti jsou pod ochranou. Jakože jsou, to tady máme taky. Takže co vám brání v klidu opustit to staré? Nic. Takže pokud máte strachy, afirmujte si ty nový začátky, to božský, ne to, z čeho byste mohli mít strach. Já k tomu už nemám co říct. Velmi krásné karty a já vám k tomu gratuluju. Opravdu, jo, kladím se vám. Jste úžasný. Tak jo, já se budu těšit, kdy se vlastně uvidíme. V únorovém měsíčním čtení a nebo v prosinci v tarotskopu. A do té doby samozřejmě ještě mnohokrát. Tak jo, pa pa.